běžecké lyžování. Je to sport v přírodě, je to sport na čerstvém vzduchu, je to krásný sport. U nás v klubu ten zájem o lyžování je, přestože obecně v České republice se dá skoro říct, že lyžování není úplně na vrcholu své popularity a zájmu o něj. Naší devízou, kromě teda poctivé práce s dětmi, je zázemí tady v tom areálu. Díky tomu, že tady máme umělé zasněžování, tak tím pádem můžeme lyžovat celou zimu a lyžovali jsme i v minulých letech, kdy toho sněhu moc nebylo. My považujeme péči o mládež jako základ všeho. Máme členskou základnu od malinkých dětí až po velký. U těch malých je to především všestrannost, radost z pohybu. Ty děti si sem chodí hrát a hrozně je to baví. A postupně, jak ty děti dospívají, tak ta hra se mění v nějaké trénování. A ty děti v podstatě nepoznají, kdy začíná trénink a kdy končí hra. Na stránky Sport v okolí CZ jsme se přihlásili proto, že chceme spopularizovat náš oddíl, náš sport. A chceme získat ještě víc členů a zájemců o běžecké lyžování. Vést děti aktivně ke sportu, jako to dělají stránky Sport v okolí CZ. Je důležité zejména proto, že ty děti potom nemají čas vymýšlet, jak ten čas trávit špatně. Pak nebudeme řešit problémy dětí typu závislosti na drogách a tak dále. Aktivní vedení ke zdravému životnímu stylu, ke sportu, je to nejzásadnější, co můžeme kromě vzdělání pro děti dělat.